Kodani a Varšavě. Úřady rozhodly o uzavření stadionu v reakci na výtržnosti během finálového pohárového zápasu v Bydhošti. Polští fanoušci patří k nejnebezpečnějším v Evropě a před blížícím se šampionátem starého kontinentu obavy z jejich řádění rostou. Bez řádění fanoušku si fotbal v Polsku lze představit jen těžko. Na poháru v Bydhošti se do sebe pustili příznivci Varšavské legie a Poznanského Lecha. Pak napadli policisty a ničili vše, na co sáhli. To byla typická reakce davu, který se nechal strhnout několika desítkami chuligánů. Ti si dělají, co chtějí, a nikdo si s nimi neví rady. Nepomohly hrozby ani přísné tresty, nepomohly ani zrychlené soudní procesy. Nic. Fotbaloví chuligáni mají na svědomí rozsáhlé hmotné škody, zraněné i mrtvé. Situace je natolik vážná, že se jí musí zabývat vláda. Ode dneška už neustoupíme ani o krok. Ale kolik takových a podobných prohlášení bylo v Polsku už slyšet? Hodně. Polský premiér teď sáhnul k nepopulárnímu kroku, podpořil uzavření stadionu. Stejně prázdné tribuny jako tady na stadionu Legie Varšava budou i na zápase v Poznani, zatím jen na jedno utkání. Premiér Donald Tusk ale řekl, že stadiony mohou být zavřeny častěji. Nespokojení jsou fanoušci i majitele klubů, přišli o miliony. Na oba zápasy mohlo přijít přes 50 tisíc fanoušků. Je to nepochopitelné a absurdní. Uzavřeny jsou dva nejmodernější a nejbezpečnější stadiony v Polsku. Poznanský stadion bude jedním ze čtyř, kde se budou hrát zápasy mistrovství Evropy, které bude zahájeno přesně za 398 dnů. Když pořadatelé nedokáží zajistit bezpečnost na jednom stadionu, jak si poradí na šampionátu? Tuto otázku lze teď slyšet často. Boj s polskými fotbalovými chuligány zdaleka neskončil. Miroslav Karas, Česká televize, Varšava.